Dámy a pánové, vítejte u nového videa na kanále. Dneska budeme, budeme vraždit, budeme hrát za smrťáka v hře Dead Incoming, takže si užijte tohle video a do komentářů mi napište odpověď na mou otázku, která je: jestli si myslíte, že se tenhle školní rok půjde ještě do školy. Jakoby já do školy už nechodím, jo, ale mě to zajímá jenom kvůli vám, jestli si to jakoby z vaší pozice myslíte, že se do té školy ještě vůbec půjde, a nebo strávíte prostě u kompu do konce svého života. Každopádně, podpořte tohle video lajkem, my jsme chtěli další díl z téhle hry, jo, takže 2000 lajků, jo, takže like, bráško, like, díky. Jdeme na to. Hu, 3, 2, 1. Dead Incoming, dámy a pánové, zatraceně dlouho jsem tam nebyl a úplně jsem zapomněl, jakýho tady mám vlastně smrťáka. Ty vole, tady nějaký Dead Tycoon. Wow, oni tady přijali nějaký Dead Tycoon, kámo. Hustý. Na to se ale asi možná můžeme podívat asi až příště, víte co, zkusíme, jo, my jsme v levelu 63, tady ty vole jsme u Jina, který mastí lampu a čeká, že z ní vyskočí Jin. Já jsem ho nechtěl vyskrýnovat, sorry bráško. Můžeš být jedno přání. Já nevím, ježiš, chci obojí, já chci holky na chleba. Jo, já bych ho asi měl zabít, co, jako by já jsem chtěl hrát za toho Jina, nebo ne za toho Jina, za toho trosečníka, ty vole, v poušti, a on si může vybrat buď zlato, anebo vodu, já mám zlato. Kámo, jenom absolutní dement by si vybral v pouští, kde mohl mít jediný přání, zlato místo vody. On by tam radši zhnil a místo toho dostal zlato, no, dostal zlato, který mu srazilo hlavu k zemi, ale tak. Oh, to je Michael Jackson, kámo, to je Michael Jackson, oh shit. Hey guys, just came back from dance class. Michael, what are you doing in my room? Why'd you lock the door? Oh, Michael Jackson, takže ho zabijeme asi znovu, tady má, tak to je mega cool, to je mega cool. Jak ho zabijeme? Jak ho zabijeme Michael Jacksona? Já mu jako, já nemám něco, co chci zabíjet. Já, protože mi to přijde, jakoby škoda ho zabíjet už po druhý. Počkej, nemůžu to třeba za ním nějak vytřít, aby jakoby to uklouzl po vodě, asi ne, co? Kamu, já vážně nevím, jak má teďka zabít Michael Jacksona. Jakoby zní to docela ode mě sakra špatně, že chci zabít Mikeyho, ale kámo, já nevím, jak ho mám reálně teďka zabít. Já tady musím vytřít, kámo, já tady musím vytřít tu podlahu, já jsem typ. Já to, kámo, věděl. Já měl přesně tohle jsem měl udělat. No jasný, on si, wow, tak to byla docela drsná smrt. Ale já sakra věděl, že mu musím nějak namokřit tu podlahu, aby po ní uklouzl a dal si hlavu do stojánu, ale já jsem to dělal špatně celou dobu. To je jedno. Wow, tady hoří baráku. Ne, nehoří. Tam týpek levituje jenom. Tam týpek prostě mlítá. Ne, on samozřejmě jede jak agent, jo, potom. Po baráku, že tam ručkuje, ty vole, do jiného patra, nebo on asi jenom cvičí, on poslouchá hudbu. Každopádně, jo, on si fotí fotku. Wow, kámo, jsi mrtvej, sorry bráško, napiju se sody. Já nemám sodu, bohužel, sorry. Nice. Dáme si free spin, třeba dostaneme něco dost cool, ale dostaneme spíš jenom zlaťáky. Kámo, mi přijde, že to kolo je tak nastavený, že dostanete vždycky automaticky 100 zlaťáků. Já jsem nikdy snad nedostal z toho kola štěstí 1000 zlaťáků nebo tu zbraň. Náš bejvák, myslím, že už máme vyupgradený poměrně na maximum, že tady už. Jo, aha, tady jsou ještě věci, takže já si tady upgradeu nový světlo v roce, abychom měli svítit. Lampičku, no už mám 900 a za to si asi nic upgradenu. Nevadí, tak pojď, jdeme do fitka. Jdeme cvičit. Fitka jsou sice zavřený, když si vodu. Tak ten to jinak vypil. Nemůže to třeba nějak zrychlit? Já si myslím reálně, že to musím do toho vylít. Zviluju to do toho, to zkrachuje. Oh shit, vyrazilo to z něho duši. Mě to nevadí, jakoby jo, já vraždím pro svou zálibu. Bráško, je ti nějaká zima, hele, nechceš hamburger? Nechceš hamburger, dej si hamburger, no jasně, aby si zahnal hlad, ale stejně ti bude pořád zima. Oh, zapal se, ne, zapal oheň, a teď se propadne, čekujte to, teď se propadne. No ono se to roztaje a jsi mrtvej. No jakoby, pokud umíš plavat, tak mrtvej nejseš, ale asi umrzneš. Ok, je z něho rampou. Je z něho regulérní rampou. Tohle byla trapná smrt, tak chci nějakou lepší smrt, sakra. Chci tam vytáhnout to ještě maximum, nějakou tu lepší smrt. To třeba tady ženská, která nese krabice a stěhuje do chladňáku. Svoukneme jí to. Ne, ona umrzne, kámo, minus 18 stupňů. A teď si vím, že ona má jenom sukni a krátký tričko, tam umrzne. Tuhle smrt bych nikomu nepřál. To je extrémně drastický, ale jako whatever, sakra, no a co, že se tohle stalo, ženská? No a co, vole, nemáš tam les, máš si nějak ty dveře pojistit, případně tam mít, nevím, třeba kliku, jako aby se mohlo otevřít, ne?
Level 69, sakra, myslím, že to je broke, ale to je robotický vysavač, ke kterému tomu, jo, já to chápu, což znamená? Měl bys plavat, plavat. Že mi tam dáme tohle, ono to do toho, jasně, ono se vyluje, týpek, bum, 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 a je mrtvej. A smahlo to ty vole, jak někde na grillu, kdyby byl. Let's go, bereme si duši, já bych chtěl zase dávat double kill, jako by třeba dva v jednom, jak jsem to dával předtím, jo. Co třeba tady ženská, wow, tady je ženská s chlapem, který se tady koupe v bazénu. Tady máš balón, jo, ne, on se propadne možná, on se propadne a ženská, yes, je tam. Double kill, kámo, ona neumí plavat. Let's go, double kill, kámo, yes. Přesně jak jsem o tom mluvil, že chci konečně double kill po 100 letech a máme ho, sice týpek umřel líp, jo, ten se propadl do podlahy někam, do přemka podlahy a ženská se utopila. V tak malý bazéně, ve to fršek, to se nemá nějak utopit, ale tak mi to nevadí. Máme zase double kill, tady je nějaký chemik, nebo ne chemik, tam pracuje s toxickým odpadem, wow. To je kokos, tak tohle bylo vofous, ale týpek to docela přeskakuje normálně, ten týpek normálně skáče ty vole jak Super Mario, no je mrtvej. Spadl to kusocíky, tak dobře, to byla kyselina. Týpek tam spadl vole, no jenom tam spadl a vypařil se. Kámo, to je tak strašně dobrá hra, to je tak extrémně dobrá hra normálně. Oh, šašek, šašek, šašek s hadem. Wow, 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 tak tomu tam hodím hada, no. Oh shit, oh shit, oh shit, tak tohle byla rychlá smrt. Tohle byla rychlá smrt. Tak na to se nestačil ani připravit, skočil do sudu a mu tam hodil snakea, aby ho rozbořil. Let's go. Je robotí války. Počkat. Kámo, to bylo nějaký rychlý, sakra, já jsem dělal jenom ťap ťap a bylo mrtvej. Týpek tady grilloval, vypadá nějaký gangster, ty vole, vypadá gangster z Ameriky. Víš co, bráško, teď ti to pod... Oh shit. Ty kokos, tak to byla hodně dobrá smrt. Wow, ty tady jsi ukrást králíčka. Tady máš zbraň, tady máš zbraň. Nevím, no, ta zbraň byla k tomu, abys jako... Tak to si děláte, prdel. On místo toho, aby použil tu zbraň, taky použil k tomu, aby si prostřelil hlavu. Musíme ho zabít tygrem, takže fotografa, já vím, batok, tady máš batok, to byl spíš jak kočka než jak tygr. Oh shit, boom, kokos, ten mu dá do hlavy, ten spadne a no, a kočička ho schramstne. Fakt to vypadá jak kočka, nebat, Tak tohle bylo, kámo, hodně dobrý, tohle bylo hodně dobrý. To byla dobrá smrt, jako tady tyhle smrti dávám 10 z 10, ale byla fakt hodně dobrá. Tyhle od příštího dílu bychom ty smrti mohli třeba hodnotit jako vždycky na úrovni od 1 do 10, protože tahle byla fakt dobrá. Další vědec, který tady zkoumá mimozemšťana, takže tady bude muset nechat vylíhnout asi další mimozemšťan. Oh shit, to je nějaký ani ne červ, sakra. Tak tomu docela sežralo tu hlavu. Oh, bitka jedna ve jedna, brácho, tak tady to bude double kill, tady to bude double kill, tady máš baseballku, dej si na to baseballku, v pohodě, brácho, pomož mi s tím, stejně, ty prostě uděláš práci za mě, stejně bych mu udělal to, co ty mu teďka uděláš. Tady si vem knihu, no, přečti si ještě něco v knize a tady máš tady tímhle hodora. Ono zastřelil. Frajer. Ty vole, ono vážně zastřelil, on si začal číst knihu, ono zastřelil, ale stejně to byl double kill, takže já si stěžovat nemůžu, máme double kill, takže já jsem spokojený tady s tímhletím. Tady je opička s terčem, wow, shit, on bude házet nůž, tak tady máš nůž, trefl se, trefl se. Tak tam udala tak zatraceně dobrý headshot, tam dělá dost dobrý aim. Ten na něm musí spadnout tohle, si myslím. My si musíme nějak zaštěrkat, počkej, aha, tady myška, myš, jo, takže myš by to mohla nějak udělat, takže počkej. Jo, tak, vem si to, teďka by k němu mohla přijít myš. To dáme takhle, yes, tam již to ucítí, no a teď to nějak převrhne a má Amo, tak to byla drsná smrt. Musíme jít smešnout, brácho, zahraj si fotbal. Jen jdej, co pro to, double kill. Double kill, krásný double kill. Fakt to byl prostě ukázkový double kill, to byl prostě double kill jak ve fotbale. Jo, on prostě smešnul balón do ní a no, ona smešla do něho svým tělem. Dámy a pánové, díky moc, že jste na tohle video koukali. Já doufám, že vás tohle video z téhle hry bavilo, jestli jo, podpořte lajkem, víte, co máte dělat, pište komentáře, no a dejte se prostě mě lajko, pokud chcete pokračování z téhle hry. Mějte se krásně a